Už ho natáčím. Ten je Ashton. Ten byl Ashton. Jsme si ujo a je tenka. Tamhle ten čeká. Jede, ano jede, ano jede, ano jede. Vidíš? Jede. Sem, ano jede. Já třeba nesnáším, když třeba jezdí tu na ty vlaky a tubě. Co nesnáším. Myslej, že pozdravím. Ale mě to je jedno. Nevím. To je jedno. Moje to strhává trošku. Já jsem na to není týdne. Já byť. Co? Rukavičky. Služební jízda. Jo, tam byla úplně prázdná. To je prázdná. Je to tady víc?
zatroubí. Toyota! Ne, to jsou Toyota. Víš ten... Co je? Jeden! Milky jeden! Ty se závěr, že jeden? Milky jeden! Thank you.